Krásnou neděli, některý kásty jsou těžší než ty jiný a já doufám, že si od dneska užijeme, i když pro nás dva možná bude trochu těžší. Hele, já si myslím, že to dneska bude paráda a rozhodně nám to usnadní to, že máme rovnou tři český zástupce, kteří bojují o místo na světovém šampionátu, nebo teď, když vyhraješ tu BO5, seš minimálně, máš letenku do Koreje, budeš hrát BO5 proti Americe a pokud by se podařilo, ať už XLu nebo Fnatic porazit BDS, tak jsou rovnou v hlavní skupině. Hele, já jsem nenarážel na nic jiného, než že některé kásty jsou prostě těžší kvůli tomu, že je těžký vybrat, komu vlastně chceš fandit. Jo, jasně, no, je to tak. Samozřejmě tým Fnatic to nejspíš bude mít v srdci českých fanoušků trochu jednodušší, už jenom kvůli tomu, že jsou tam dva zástupci a taky kvůli tomu, že Fnatic jako brand tak rozhodně patří k těm největším organizacím v Evropě, ale XL, těm se konečně po dlouhé době zadařilo, udělali top 2 v letním Splitu, ale potom podlehli proti Mad Lions. Série, kde my jsme Mad Lions dlouho neviděli a XL nevypadali dobře, ale taky velká otázka je, jak oba týmy budou dneska vypadat, protože XL za mě v té poslední BO5 se vypadali úplně nejhůř, co jsme mohli za poslední měsíc a půl vidět. XL teda na blue side a souhlasím s tím, že ta forma není vůbec špatná. Možná otázka je a ta informace, která tak nějak je veřejná, takže Oscar je zraněný. A tím pádem Fnatic možná nebudou úplně v plné palbě. Bolest ruky možná může zapříčinit nějaké ty problémy na Riftu. Uvidíme, jak se to vyvrbí v průběhu samozřejmě té série. Nevíme, co od toho zatím čekat. Měl by to být první zápas, který Oscar od svého zranění bude hrát. XL Esports jdou pro Sejuani, Atalia. Klasicky potom pro Patrika. A jsem velmi rád, že to vidím. Přichází Zaya. Jo, Zaya First Pick, to už je taky něco, co jsme včera v LEC mohli sledovat. Jak týmy BDS, tak SK měli velkou prioritu na Zayu. Ignorovali jsme docela Kaisu, která samozřejmě dostala nějaký změny. Pořád je docela silná a pořád se nabízí i čempioni, třeba jako Zeri. A je vidět, že některé týmy opravdu tíhnou pro to velký hypercarryčko na botlane. Některé týmy si pořád váží Zay. No a Fnatic, ti si nebudou dělat nic moc těžkého. Ivern do jungle, Rell na roli supporta. A Jace pro Humanoida, velký pick, mimochodem pro Maru, a na Jaceovi Humanoid měl jedny z nejlepších her tuhle sezónu. No a Jace všeobecně je hlavně takovej ten přesně jako herní styl. A tady máme ty dva naše český kulišáky na jedné kameře, jsme teď mohli vidět. Tomáš pozadí za Márou. No a kromě toho, že teda ten champion hodně archetypem odpovídá tomu, jako pro co je i Humanoid známý, pro co je dobrý, to znamená ta silná sidelane s tím poukem, a s tím silným kombatem v těch mid-game fightech. Tak i celá kompozice a to, jak se nám Fnatic prezentovali za poslední roky vlastně, nebo minimálně v rámci tohohle line-upu nebo podobného line-upu, který drží už nějakou dobu, tak ten Jace je prostě jejich. A mít něco jako je Ivern Jace, nebo mít to s Maokajem, nebo s čímkoliv, co jako to nasimuluje tady tuhletu dvojku, tak víme, že to bude fungovat fantasticky a málo který pick vzbuzuje tak moc velkou důvěru, když přijde v evropském LEC, jako je právě Jace pro Humanoida. Bany od XLu přichází momentálně na top lane, jsou to ty weak side picky a dokonce Aphelios, takhle po všech změnách, ale Noahovi tam pořád zbývá Kai'Sa a pořád, i když tam proběhly nějaký změny, tak Kai'Sa Jace do té poukující varianty, jasně, už nejspíš nemusíš úplně hrát třeba Ludens, budeš hrát spíš Rageblade, než třeba čistě ten pouk, ale pořád to obrovský pick. Pro Noaha, odoamne, bude klasicky hrát na weak side, lock in na Ksanteo a limit, dokreslí celou kombinaci Zaya a Nautilus. Bude botlinka proti Mixel pro Patrika s limitem, no a co ten last pick? Na top lane, co vytáhne Oscar proti Ksantemu a Vrna Malphite'a. Už tam ty dvě velký kerička máš. Máš tam Enchantra, máš tam Engage. No a Oscar. Vrna Gwen a Gwen lock-in. Okay. Je to ten matchup, pro který carry hráči chodí. A Gwen, když jsme ji docela dlouho neviděli, kvůli tomu, že nám třeba Sion vymizel z mety, tak Oscar tady bude velkým keryčkem pro svůj tým. Zranění, nezranění. Oscar to dneska cítí. No to je právě to zajímavé, když tam byl Hauer na toho Malphite, jak jsem si říkal, ne. Oni už to vzdávají takhle, že si řeknou, hele, aby ho nebolela ruka, dáme ho na Malphite, tam jednou za půl hodiny něco zmáčkne. Hauer na Garena to taky docela ukazoval,
Nakonec ale přichází Champion, který je naopak poměrně dost mechanický a který stojí na individuálně mikroskillu, to znamená tady, jak si správně řekl, zranění, nezranění. Tady prostě Oscar musí performovat, protože má Champa, který to vyžaduje a se kterým bude muset outplayovat a hledat i okýnka. Gwen ze všech těch bruiserů, když je třeba super feedla, tak pořád vlastně potřebuje používat ten její omnivamp, potřebuje používat ten spellvamp, který má pro to, aby usustejnila ty fighty. Špatná pozice, crowd control, to jsou její nejhorší nepřátelé, netrefený kvéčka, to jsou obrovský problémy, který Gwen potom v těch fightech může mít a Oscar si nemůže dovolit dělat chyby. Hlavně si nemůžeš dovolit dělat chyby proti top lanerovi, kterým je Odo a mne. Minulej rok ve skoro podobný datum, tak Odo a mne pozvedl tu nejvyšší trofej, která Felicii jde. Tady máme fanoušky našeho Máry Brázdy. Zdravíme všechny, kdo třeba si udělali cestu do Berlína, kdo přijali za fandi. Ale pojďme na to, XL proti Fnatic. Teď teda nechci kazit iluze, ale oni tam spíš mají anglický cast v studiu, takže nás neslyšejí. Já vím, ale tak když se někdo bude koukat zpětně a byl tam, tak aby měli i pozdravání od nás za skvělou podporu, který dávají našim klubům. Tak pojďme na to. XL Blueside, Fnatic Redside. Úvodní zápas, který nám možná napoví, jakým směrem se budeme vydávat v rámci téhle série Fnatic. A vlastně je to docela zajímavý, protože kdo by to byl čekal, že v tomhle splitu, v tomhle roce budeme sledovat Fnatic XL a nebudeme říkat něco jako XL nemají šanci, Fnatic jsou jasný favorit. Nejsme v téhle situaci a je to takový pro dlouhodobý fanoušky LEC a diváky, to musí být takový jako nestandardní velmi a jde to někdy trochu těžko přes pusu. Ale jak už jsme říkali několikrát, jestli si to někdo zaslouží z těch českých kluků tenhle split nebo tenhle rok, tak je to nejvíc Patrik, protože co si budeme, Karzy i Mára už něco slavili, vyhrávali tituly, vyhrávali trofé, ale ten Patrik čeká na to svoje momentum už hrozně dlouho. A přestože hraje skvěle a přestože nikdy není tím hráčem, který by vyloženě kotvil ten tým, stejně se mu nepodařilo najít skvadru, najít tým, se kterým by vítězil. A já jsem hrozně rád, že letos to vypadá, že to funguje. Jo, od roku 2019, kdy to bylo dvakrát po sobě finále proti, nebo Winners Bracket plus potom samozřejmě znovu rematch proti G2 Esports, to bylo vlastně naposledy, kdy se Patrik dostal na nějakou velkou stage a mohl si zahrát před obrovským crowdem. Bohužel, tam to nevyšlo a od té doby XL vlastně letos vsadili na takovej super roster, ten úplně nevycházel, ale po pár změnách, když přišel Abedagi a přišel Peach, výborný jungler z MMA Masters, tak XL se hodně zvedli a souhlasím s tím, že Patrik rozhodně se zaslouží a rozhodně už na to čeká zatraceně dlouho. A proto všichni jungleři milujou Ivernea. Swagger přijde, odskáče ti to okolo zdi, ani se nemusí obtěžovat tím, že by k tomu redbuffu přišel, on tam hodí nějakou tu candy, přeskočí si zítku. Instantně ti to vyžere ze 2000 HP na nulu, pak se vrátí zpátky, dofarmí si ty kempy, který si tam připravil, skočí přes celou mapu zase, nevím ani jak to udělal. A ty dáš, ono, takhle poznáš správního Ivernea, když děláš vlky, tak si musíš správně natajmovat kvéčko, hitneš už blučko, svezeš sám, máš takhle dva kempy a se za 3 vteřiny. Holy moly, Ivern má tolik mechanik. Hele, prej podle téhle poznáš, jestli ten hráč hraje Ivernea nebo nikoliv. Aspoň to říkal Kejdr na streamu. Jo, takhle. Tak když to říkal Kejdry, tak to bude pravda. Proč by nám lhal, co bys toho měl? Přesně tak. Ale je, si Peach teďka tady tímhletím counter junglením nevyzraje na svého soupeře. Razorka, ale potřebuje ten jeden basic. Nakonec to Peach zvládl, ale přišel mu na prasátku vyžrat, nebo na velkém porově vyžrat ten debuff zpátky. Tohle to ani není o tom kempu, tohle to je o poslání zprávy svému soupeři, že u něj pytlačit nebudeš. Tím co na botlane, trade díky, který určitě půjdou pro Nautilus zájou v tenhle moment. Patrik, aby byl super safe, ještě navíc má cleanse. Tady je Razork s prvním gankem do topsidy. Zkouší to, ale Oscar hraje ven. Já si nemyslím, že tohle je linka, která by se teď měla gangovat. Razork jenom se snažil asi nejspíš vyplnit trochu času, než tam bude ten scuttle crap. Mimochodem, Oscar Nin hraje flash, něco, co třeba jsme tolikrát u Gwen nevídali, ale taky už za ten čas, který máme Gwen v League of Legends, tak viděli jsme hromadu adaptací. Můžeš hrát flash, můžeš hrát samozřejmě ghost, ale i v rámci těch buildů, tak jsem zvědavej, pro co Oscar půjde, protože v rámci třeba některých turnajů jsme měli i Everfrost Gwen, která fungovala hodně do těch dešujících čempionů, ale opravdu těch možností Oscar má hodně. Oh, fake. A zatím to vypadá, že Oscar se mu daří ten matcha využívat dobře a zatím
není úplně na Oscarovi. Perfektní na té botlince. Poznat, že by se něco mělo dít. Perfektní. Já jsem sledoval mezi tím ten fejknutý recall od Patrika, kdy limit bloknul W od Noaha, ten si říkal, že je to teda free, stáhl se zpátky, ale jak říkám, bylo to celou dobu jenom fejknutý. Pokud to Trimby potankuje, což by ale mohl zvládnout, to vlastně není až tak velká ztráta. Patrik ale pošle Trimbyho do báze, což nevadí. Trimby dokonce riskuje a pálí flash pro to, aby freeznul tady tuhletu waveu. Teď je tady Razork, Fnatic se snaží tady z této situace vytěžit maximum. Patrik má ale cleanse, měl by být schopný to hnedka cleansnout a stáhnout se pod věž. Zatímco Limit si dával reset s Roamem do midlane, teď ta linka ale není úplně optimální. Jo, stálo to Trimbyho flash, ale opravdu se povedlo zamezit tomu, aby pušnuli tu waveu po tom fake recallu. Jo, je to flash, na který ty máš hnedka náhradu, X-Flash pro rel je moc fajn, Patrik tímhle pálí svůj cleanse a bude tam malý okýnko, než třeba přijde Featherstorm. Na to spálit Patrikovi flash, Razork se klidně může znovu pokukovat do té spodní strany mapy. Drak už je teď na mapě, první bude X-Tech, Limit na kontrolce vyčkává, on ví, kde by Razork měl být na základě Vardy a hned Dredgeline otvírá situaci. No a to je problém. Abedak je do něj vysype svoje kamení. A kluk, co si na řeku přišel hrát s kamením, si odnáší 400 goldů. First Blood půjde pro Excel a úvodní duel. Tedy vypadá dobře pro vlajku s rybářskou otočenou stoličkou. No, Peach hned na to začíná. Prvního draka, priorita na botlane. Na midu si teď sebral kill, ví, že Razork nebude k dispozici. A tenhle drak je úplně zadarmo. Najednou se XL tedy mají o co opřít. Aspoň v té spodní straně mapy a dál pokračovat za dvě minuty. Rift Herald. A v rámci MMA Masters na tom současném peči, tak kolikrát týmy ignorují draka, spíš se koukají do té horní strany, Fnatic by ale chtěli teď hledat fight. Trimby to otevírá sám, tady přichází Weaver's Wall, Limit nemá moc životu, ale tam není, jak by Razork mohl přidat nějaký damage, však je to jenom Ivern. A věřit tomu, že teď Rell a Ivern společně dokážou vymazat Nautila, připadá teda hodně naivní, no a tam neměl pozici, neměl jak to hrát, pořád dost životů na Patrikovi, dost životů na Abedagem. I Peach vydrží víc než dost, když máte Aftershock a Flash Up. Tady si myslím, že Fnatic byl jenom hloupý, nic víc. Jo, ale mi to výborně přečetl, věděl, že mu dostatek životů bude stačit na to přeflashovat. Engage od Rell a v tu chvíli už tam Fnatic neměli dostatek poškození, aby Limit padl k zemi. Takže dobrý přeflashování toho engage, potom Limit dal do crowd controlu Trimbyho a byla to obehrávka. Je hodně ze strany supporta týmu XL. Dobrá práce a pochvala pro Limita. Patrik z toho začíná taktéž těžit a už má 5 kilo se svým supportem výhodu na botlane, ale zatím opravdu výhody malinký pro tým XL. Jediný, kdo to ještě drží na straně Fnatic je Oscar, ale jak říkám, ty výhody jsou zatím opravdu malý a to nejvýznamnější je vlastně kill pro Abedageho a ten první drak. Já nevím, co si teďka mysleli, že se bude dít na tom miru, jenom kvůli tomu, že je tam ten sloup už teďka Peach nemusel dávat red buff, ale Limit už měl být dávno na botu. Jít Roam v tenhle ten moment, kdy má Patrik freeznutou linku, prostě nebylo chytrý. Já se Trimby snaží stáhnout zpátky, měl by pak jenom Peach odpočit. Má ulti. A nebude velký problém, Patrik nemá manu, nemá jak pokračovat dál, tam by byla potřeba Featherstorm, aby mohl vyhodit ty pírka a pak je stáhnout. Ten moment by Peach měl garantovanou ultimátku a byl by to další kill na Trimby, který nemá flash, ale bohužel takhle to nejde. Patrik nakonec zvládne propušovat tu waveu, ale sleduj čistě na základě toho, že Peach chtěl jít pro ten dead buff, pro fast six, ale viděli, že na midlane má Abedage nastavený slow push, tak se rozhodl Limit pokrýt midlane a tím pádem Patrik ztrácí víc než waveu. A ze hry, kde jako botlane vyhrávali poměrně dost od early game, tak je jako 11 CS deficit, kámo. A je to zbytečný, podle mě. Malý chybičky, taky velká nervozita do prvního zápasu. Samozřejmě hraje se úplně o všechno. Pro jeden tým tady sezona bude končit. Všechno to snažení, všechny tři splity budou rázem pryč. Peach se teď poprvé v zápase bude pokukovat taky po top lane. Udávne pod tlakem, víceméně Oscar Oda drží na těch polovině životů skoro celou dobu a kdykoliv potom půjdeš pro all-in, tak je velká šance, že Needleworkem seš schopný usmrtit Ksanteho. Ale momentálně už i oba týmy můžou začít zvažovat Heralda. Když se ale podíváme, Limit je pořád na botlane. Trimby už rotuje ke svému junglerovi a Razork by se měl koukat na trade neutrálních objektivů a Heralda získat pro tým Fnatic. Jo, tím, že tentokrát Limit zůstává na botlane, což je zvláštní, protože předtím to byl právě Limit, který rotoval vždycky jako první, tak je jasná zpráva. Buď to zkusí divenout Noaha, což by mohlo být, přestože má cleanse, protože je to Nautilus, který když hitne šestku, jako ten cleanse zas tak moc nezajímá. A nebo druhá varianta, uloupit aspoň co nejvíc plátu a snažit se tím pádem odříznout soupeře od toho Heralda. Teď to ale vypadá, že Trimby šel jenom koukat
kouchat na toho Heralda, nemá v plánu ho začínat ani on, ani Razork, takže Fnatic budou opouštět objektiv na horní straně mapy. Teoreticky odolamné a píči to můžou získat zadarmo. Si nemyslím, že přijde velký contest, už jenom kvůli tomu, že Humanoid nemá ani jako dobrý nákup teďka, je tam nějaká starting lead, ale to je, ale prostě toho damage od Jace teď na pouk není dost, není tam ani devítka, je tam ještě navíc Farstrike, který potřebuje trochu času. Na druhé straně AB Dage se s tím jako moc nesere, když to řeknu na plnou hubu, on tam prostě vzal ty penetrační boty, vzal tam ten Lost Ship, který a už to, když koupíš ty penetrační boty předtím, než finishuješ ten první item, tak dáváš jasně najevo, že chceš nárazový poškození a chceš ho hned a chceš ho teď, abys mohl jednoho člověka prostě vzít a vymazat. Zpravidla tohle dělají Burst Mageové, který už na early levelech dokážou zajistit dost poškození v kombinaci s junglerem. Je to tak a Razork se rovnou vytahuje do té spodní strany. Dobře jsme, nebo dobře si četl, že tohle nebude kontestinný Herald a Peach si povolal i limit a limit zapušuje i midlane. Rotace, kterou už taky docela často vidíme, když botlinka rotuje, máš ten teleport nebo čempiona jako Thalia, tu můžeš klidně poslat už v tuhle chvíli na sideline. A jo, no a získá jeden plát k dobru. Za 75 goldů, ale XL si opravdu můžou oddechnout. 2-0 na neutrální objektivy a navíc máš ten luxus použít Heralda klidně na midlane a jít kontestit ještě draka. Radiant Virtue je dokončená, Oscar se ale pouští do Olinu, Oddo je v problémech. No, Oddo to chyták, Pokémony ty ultimátky, Oscar dokonce flashoval dopředu, ale Oddo přežívá ze 100 životy, nebo kolik tam měl? 94. 90, tak nějak. A Daisy! Potká Daisy a Daisy už mu jde nakopat zadek. Odskočí pryč, nedostane ten knockup, tady flashuje Razork, bude potřebovat minimálně blue smite a to se povede. Navíc tu asistenci Oscar získá, protože kill pro Iverna není zas tak zásadní, ale extra goldy pro Oscara, další farma, navíc Daisy potankuje další turret hity, díky čemu stěny dojít a vejva. To budou minimálně dva pláty a to je velká výhoda pro Oscara, který zraněná, nezraněná ruka evidentně nakrájí a nastříhá odhovamného na 1000 kousků. A důležitý gank, samozřejmě XL, tam se dalo číst, že se budou pohybovat do té spodní strany, budou brát draka, Razork hned trestá na to plane odhovamného. Bylo to i využití toho dobrýho matchupu, jak jsem říkal, Oscar hodně drží odhovamného, třeba na těch 50% a jakmile se pustí do Olinu, tak si Razork mohl vzít tuhle krásnou jednohubku. A najednou je z toho 800 na to plane, jasně, ztrácíš první dva draky, bude se hrát o Ocean Soul, ale důležitý je mít peníze na to, být připraven u draka třetího. Tady se na to podívejme ještě jednou, odhovamné, hladově pro ten první plát. Oscar hned popuje svoji ultimátku Needleworka a opravdu všechny ty skillshoty tady byly trefený. Ještě potom jdeš do flashe. Odhovamné s dobrou reakcí, ale tahle Daisy a Razorku flash. Už dílo dokonalo a Fnatic se tedy dostávají alespoň do té finanční výhody. Převážně na solo linkách, protože i Mara dosakoval svůj kal, má Duskblade a vede o 500. Pěti bába je docela dost, nebudu lhát, a dělá to opravdu ten kal z velké části a taky to, že Abedage byl trochu proaktivnější v těch pohybech. Ten Frustrike vygeneruje ještě nějaký prachy, ale nebude to zas tak moc. Teď už nemluvíme o tom, že vyhrává jeden o 300 nebo o 4, teď už mluvíme o tom, že spajkují ti čempioni a musíme se dívat, akorát kdy tomu ty 300 pomůžou, kdy ty 300 tě budou dělit od toho, že máš dokončený Luden v případě Abedageho, nebo nemáš dokončený Luden. Luden penetrační boty jsou pro něj obrovský spike. Na druhé straně je Duskblade of Draktar a je tam vlastně nějaký longsword navíc, ale už to začíná trochu bolat. Teďka paradoxně má Mara největší problém s manou, protože kapka není nastakovaná, není proměněná. Zatímco se Excel jungler snaží dostat pryč, teď byl vyblokovaný ten úskok a Noah se brekil, dobrý pick. No a je to takový klasický intíček pro kraba, jak ho známe všichni ze svých solo queue. No, Peach tady padá, to tady Fnatic dostává i na to vyrovnané skóre, co se týče killu. Patrick si musí dávat pozor, bude tady mít i tu Daisy, která pobíhá poblíž. Škoda možná pro Fnatic, že oni teď nemají úplně jak to Woking Call Spore Spiky využít na jakémkoliv objektivu. Herald momentálně není na mapě, ti dva draci jsou taky sebráni, ale ty Power Spiky Moonstone pro Razorka, a Static Shift pro Náha přišli až ve chvíli, co ten drak byl pryč. Každopádně, no a teď s touhle investicí zase něco, co Kaisu dostává pořád i přes ty nerfy do těch S-tier marksmenů, tak je Static, protože jakmile můžeš tenhle item stavět, máš wave clear navíc a ten wave clear není vůbec malý. Ten deficit na to plane se začíná fakt dost prohlubovat. A tím, že odolamne navíc, zřejmě staví Icebornu, jelikož hraje do... relativně nehraje. Kajsa bude AP, proč staví Icebornu?
Já vím, že Iceborne je dobrá na... On staví Iceborne do AP Championa na top lane, do AP Championa v jungli, do AP Marksmana, doslova jediný jako heavy AD damage je tam Mara. No, já jsem neviděl moc jiných mytiků na Chrysantel, takže ne, moc ne. Většinou to opravdu ví a tohle limit dostává první pouk, jdeme do fightu. Musí flashovat pryč, opravdu to a moc nemá, zatímco odrávne ještě něco málo tankuje, ale tady mu žádný armor nepomůže, Oscar Bella kill. To je 4v5. Další v problémech je právě jungler. Beach, který se tam nachomejtnul, tak jenom může sledovat z dálky, jak padá, zatímco to tady hraje, aspoň Aberani a Patrick, pouk. Toho damage je docela dost, teď to přemýšlí Mára, že by otočil dokonce. Ale jak správně říkáš, je to 4v5, podle mě si Fnatic řekli OK, ve 4v5 se nám asi stačí dva killy, potřebuje jim dávat ace, mezi tím Noah bere first brick goldy na botlane, bere další waveu, tohle je hrozně velký a upřímně nemám nejmenší tušení, co tam Excel vymýšleli. Tohle by neměli Fnatic vyhrávat. Tohle je úplně fantastický pro tým Fnatic, klidně klíčová play během té 15. minuty, protože nejen, že se ti daří vymyslet 4v5, pojďme se na to podívat ještě jednou. Thalia Abedage je v tuhle chvíli příliš daleko, limit dostává to prvotní poškození a musí flashovat hned na začátku. Limit v tom fightu absolutně nemohl být a jak Odoamne, Peach, tak Patrick. Neměli celý tým fight vůbec jednoduchý. Thalia přišla příliš pozdě, aby Dage vlastně až v tuhle chvíli protočil své cooldowny. A jo, Seismic Shaft našel pěkný. To poškození taky, ale XL už neměli žádnou šanci na follow-up. Vzhledem k tomu, že jich dva hráči byli po smrti. A jo, ty jsi říkal, 1400 na top lane, 700 pít znovu odchycený. Hele, víš, co mi tohle připomíná, fakt. A nějaký prostě horor od Kinga, ty vole. Jako... Prostě klauni schovaní v kanále. Jo. Teda teď jsem nechtěl říct, že Fnatic jsou klauni. To znělo hrozně asi. Ne, ale ani nechodí kanálama. Ne, to je jedno. Prostě tam... No, to je... Prostě chodí, vyskočí na tebe skeře, ano, kousnou tě skeře. To jsem se snažil říct, ale místo toho jsem řekl, že Fnatic jsou klauni z kanálu. No, tak. Hele, to je ale plná fantazie, protože z toho všeho, co se stalo, tak Noah profituje, sebral first brick goldy, vede skoro o 3/4 levelu a Fnatic najednou stačil jeden fight, nabrat ještě víc blíže k těm dvou itemovým power spikeům a hlavně jde vidět, že i Fnatic to hodně nakuplo k tomu sebevědomému výkonu. Není se čemu divit, když vyhraje 4v5 na botlane, se ti ještě daří dělat play, tak momentálně opravdu Fnatic mají to, co potřebují. Jenom je otázku, jestli se dostane k tomu třetímu drakovi, ale jsou to další peníze pro Gwen a možná tě ani ten čtvrtý drak nemusí trápit limit, ale chce hledat fight. No, hledá to a nachází minimálně Trimby. To je jenom Trimby. Patrick bere ten jeden kill, Oscar pokračuje dál, má cooldown na blahu. Oscar to může nastřílet. Ale pryč, teď bude bojovat proti Oramneumu, který ho přistříjene taky. No a flashuje, Humanoid čeká na svůj moment, musí dávat pozor na to CC, teďka přeskakuje Noah, přichází tam ten cleanse, Peach to stavuje přes zeď, Patrick tam zůstává chudák úplně sám, nakonec má Featherstorm, Aberage se vrací, nevím, jestli tohle nepřepísk, až jakoby trošičku malinko. Co ten musí Cyber dávat Mary? Pozor, Mara to nakonec dává taky místo toho Fnatic, jdou pro draky a líbí se mi, jak Fnatic hrajou. Je to na limity, je to sebevědomí, ale je to zdravý, je to v rámci tady těch možností. Tohle mohli vyhrotit ještě víc a taky je tam Patrick, mohl seřezat všechny, ale umí si říct stop, umí zapnout ten poklopec včas. Zase je hodně hladový engage tady, když se na to podíváme, limit použil úplně všechno na to, aby se dostal na rel, ale v tu chvíli už Oscarenin hledá klíčový teleport, objevil se rovnou do trojice hráčů, což pro Gwen umilý range je hodně splněný sen a potom už i Noah skáče dopředu. XL museli jenom celou tu dobu kajtovat dozadu, ale to už bylo příliš pozdě. Limit si musí dávat pozor na to, které situace bude obehrávat, které bude začínat. Protože tohle znovu dostává XL do dalšího deficitu 5000. Nejbohatším hráčem je Humanoid, hned za ním Oscar a na třetím místě je Noah. První tři hráči jsou z týmu Fnatic, až takhle ten gold lead je velký. Já jsem teda jenom využil tady moment teď těch fightů, kdy nebylo potřeba už moc dál nic říkat, abych se podíval na ty buildy pro Xanteo, abych se podíval na win daty a statistiky a to, jak to vlastně itemizují. Je to docela zajímavý, protože máš naprostou pravdu v tom, že vlastně v 84% případů je to vždycky Iceborne jako build, nebo dokonce možná v 89%, ne, 84%. Okay. To, což
což je jako huge. A jsou to všechno profesionální hráči, kteří hrajou Iceborne vždycky no matter what. Mně to nepřipadá teda zas tak dobrý, zvláště proti heavy AP kompozici. Myslím si, že Xanta je dobrý hlavně do AR týmu, protože tu itemizaci má snadnou. Mm. Ale je zajímavý, že OTP hráči Xanteho na korejském serveru a i na evropském serveru, ti, kteří mají na Xanteho nejvíc her, tak do heavy AP kompozicí staví velmi často, v 11% těch her, staví, jak se to jmenuje, Jaxo. OK. Takže, a to je právě ten build, okay, který já jsem znal a vím, že je efektivní jako doby do AP champu. Vím, že Jaxo není tak dobrý, jako býval, vím, že tam jako proběhlo spoustu změn a že ta synergie s tou Icebornou je pro Xanteho jako nejlepší, ale jako, sorry, vyloženě do AP bot, AP jungle a AP top mi prostě nepřipadá Iceborne jako dobrý nákup, nemůžu si pomoct. Ale já se ani nedivím, vlastně když se na to podíváme, Oskarně v tuhle chvíli vede o skoro 3000 goldů, to je Rocket Belt, to je další z těch adaptací, jak se vlastně dostat na své soupeře. Teď máš flash, můžeš Rocket Beltnout a hodně zkrátit celou tu vzdálenost mezi sebou, mezi svými protihráči, do toho ti pomáhá Event, pomáhá ti i Trimby a vlastně tvoji soupeři, tak musí se dostat na tu enemy backside, ty potřebuješ zničit tu poukující kompozici, ale přes Iverna a přes Sogven je to hrozně těžký, takže chytrá itemizace i od Oscara. A jo, možná na začátku jsem měl trošku top lane na týmu Fnatic strach, ale možná odvámne prostě nezvolil ten optimální build, ale Oscar v první hře vypadá možná i líp než v té poslední BO5 proti týmu XL. Je to 6000, který vyrostly absolutně z ničeho. Jako to byly malý fighty, kde Excel flipnuli něco, co nedokázali uhrát o třeba 300 životů nebo o 200 životů na každém targetu. Když si vzpomenete na ten fight na top lane, který byl 4v5, nebo na ten fight, který následoval tady na řece, vždycky jsme viděli odcházet pár hráčů z Excel, který přežili s pár životama a na druhé straně celý tým Fnatic, nebo minimálně 4 lidi a každý z nich měl takhle malinký health bar. To byly situace, které jako se mohly velmi snadno otočit a teď jsme mohli sledovat Excel, jak hrajou 7-3, s 5000 gold leadem, nebo 6. Takže já si myslím, že ta hra nám zatím neukázala vůbec nic z toho, co můžeme vidět v průběhu celé série, jenom to, že Fnatic teď dokázali exekutnout ty fighty trochu líp, vybudovat si výhodu a s tou se teďka tlačí k vítězství, ale ta hra nám neukázala trend toho, že Fnatic jsou výrazně chytřejší a ve všem jsou lepší a líp se hýbou po mapě a mají nějaký super netradiční picky. To se neděje, prostě hledají ty openingy a umí je hrát skvěle. Teď se jim to ale může třeba nevyplatit, protože Trimby už nemá moc životu. Oscar si dává na čas, nakonec využívá mlhu a zapíná ultimátku, skáče dopředu jako první zamotánek Xante. Pouští si do něj, ale tady je zbytek toho týmu. Trimby přeskakuje, dává jeden stun, další kill se bere, no a to je no double pro něj. A on sype toho limita přes dvojitý Včko, ještě si hne 1-10. Zatímco Mára si severe killing spree, díky Duskbladeu se dostane do bezpečí. A další tři piky, které budou znamenat Barona Nashora pro Fnatic. Tentokrát úplně zadarmo, protože ten gold lead už je signifikant. Jo, ale Fnatic, jestli jim něco nemůžeme vzít, tak je to skvělá selekce fightu do téhle hry. Výborný využití draftu. Dokud potřebuješ hrát na range, hraješ na range. Jakmile potřebuješ hrát na Gwen, hraješ na Gwen. A vypadá to dost dobře. Tady XL znovu hladový. Pořád počítejme s tím, že už je to v deficitu, ale Humanoid je úplně pryč, přichází Redemption od Razorka, najednou hráči Fnatic jsou na plných životech s tím, že Limit nemá svoji ultimátku a tohle už jsou jenom dozvuky. Patrick tuhle chvíli musí do Featherstorm, ale XL už neměli cooldowny, oni nebyli tím týmem, který vlastně ve finále inicioval celou tuhle situaci. Samozřejmě tu spoušť zmáčkli oni, ale Fnatic na cooldowny a na to, jak byli připraveni, tak obehrávají své soupeře a Noah nehraje Ludens, hraje Leandris a je to zase trošku, nechci říct novinka, ale nejspíš s tou Leandry, jak si uvidíme, protože je tam dost ability haste a ty po těch změnách, jak nestíháš protočit pasivku, tak Leandris overall dá větší damage do tanky kompozicí a měl by si stíhat rychleji protáčet ty vojcíkry kvůli ability haste. Podle mě je to správně, mně se ten build líbí a taky se mi líbí, že máme konečně nějakou adaptaci, protože jestli něco nesnáším, tak když jedna building path je vždycky lepší za jakýchkoliv okolností, jo, podobně jako to můžeme řešit ta třeba u Xanteho, že Xante jde vždycky pro Icebornu, nebo jako u té Kaizy, kde ten build byl nalinkovaný, přesně dokonce v jakou minutu máš koupit taký item. Jdeme ale do dalšího fajku, Oscar má to počet malej pouk, který přiletěl od Mary a Bedage nemá moc životu, tady Peach to stavuje pod věž, to ještě vysypává zbytek.
Dvojitý Včko, Noaha, ten vybíhá dopředu, sleduje, jak to snipuje, hledá tu Sejuani, blokuje toho Roam, netíká na něm ta Leandry, ale toho damage ještě není dost. Bytek chytne limit, Excel se zvládnou stáhnout, snažili se bránit tier 2, ale to samo o sobě nebylo chytrý. Podle mě není ani chytrý upřímně bránit Inhibitor. Jo, tady Excel asi budou muset pustit ten jeden ináč, pokud ale Fnatic vlastně budou tuhle chvíli chtít, je tam minuta. Levelnu máš garantovanou, možná potom chytneš i tu na midlane, Weaver's Wall, přichází od Abedagiho. Tohle to je dobrý, spletnutý Noah, který není ve fightu a první shutdown padne na junglerovi, nakonec Fnatic musí flashovat přes zeď, tady je dokonce Rocket Ball defensivně použit, aby Oscar utekl. No a s flashem ještě kástil Včko, limit, teď nemá dredge line, Peach čeká, Humanoid pod polovinou životu taky nemůže bojovat dál, Fnatic nezvládli tady tenhle ten push, nečekali na tu waveu a hlavně neviděli, kde se schovává Abedage. Ten velmi chytře přes tu zeď letěl tím castem na Weaver's Wall a oddělil celý tým Fnatic od jejich backline. No a něco málo tady XL sebrali, deficit ale pořád 10 000, pojďme se na to podívat. Fantastická Weaver's Wall od Abedageho, no a byl úplně pryč z celého fightu a nemohl se připojit. V bitku svého týmu Humanoid úplně bez životu, tady Fnatic nemohli hrát na range a je to možná to jediný, co v tuhle chvíli XL můžou udělat, jak rozdělit své soupeře a klíčový je, jak Humanoid, tak Noah, oba použili své summonery. To znamená, že Kai'Sa i Jace jsou bez flashe do dalšího skirmiše, který proběhne i u toho draka. To už bude soul point pro jeden či druhý tým, každopádně pořád trošku smůla pro tým XL. Zabili pouze Trimbyho a pouze Razorka, yes. To byly ty dva cíle, které zrovna na hlavě nemají ani bounties. No, pokud se nepletu, jak Razork měl bounty, takže nějaký goldy tam dostali, nevím, kdo inkasoval ty peníze teda, ale nic to nemění na tom, že pořád jsou to cíle, který asi seš ochotnej obětovat. Jo. Jako pokud se něco zvrtne, tak pošleš právě junglera a supporta jako na kluci, tak tam běžte umřít a my si zatím půjdeme s klukama na zmrzku. Jako. A tak se stalo, takže nějaký flash je spálený, bych řekl, že je vlastně daleko větší výhoda, než to, že se jim podařilo zabít supporta s junglerem, což jsou doslova jako oba dva supportníci čempioni. Teďka teda podle mě malinko přehánějí Fnatic a spolíhají na to, že Excel mají strach. Protože tady, kdyby je rozjeli, mezi tím, co Noah byl pryč, mezi tím, co Humanoid byl ještě na botlane, tak by to byl jako prohraný fight pro Fnatic, ale tady za ně mluví trochu ta body language, která v League of Legends stejně jako v normálním sportu prostě je. Ty když jdeš dopředu a budeš dělat, co je, a problém, co je, a tak si soupeř říká, tu a ten je nějaký najetej, ne? Ten tady není sám. Známe to všichni ze solo queue, že jo? Když enemy midlaner se na tebe začne vytahovat, tak si řekneš úplně, ty vole, co je, ne? Tady bude jungler asi. Jo, takže vlastně i tohleto teďka hraje ve prospěch Fnatic, protože Fnatic, i když třeba tam zrovna nejsou v početní výhodě, i když třeba zrovna jako nechtějí nutně fightit, tak se minimálně můžou tvářit, že chtějí. A Excel v momentu, kdy jsou takhle behind, tak to prostě musí respektovat. Protože jejich největší šance na vítězství jakýkoliv fightu je, že Patrick dokončí třetí item, což se ještě nestalo, a proto Excel se vyhýbají všem fightům, využívají wave clear na Talia, která sice už má nějaký power spike, ale ještě nemá dost poškození na to, aby dokázala burstnout všechny cíle sama. Naštěstí pro ni ten tým je turbo squishy. A ta itemizace, pro kterou Abedage šel, je dost zajímavá, protože přesto, že tam nejsou nakoupený žádný rezisty pro vůbec někoho, tak mu asi vychází jako nejlepší burst build ta Voida. Hned po Ludenu s penetračníma botama. Tohle je vlastně jako úplně největší penetrační build, který může mít, pokud nedej bože tam má v plánu ještě koupit, já nevím, Shadowflame, tak už jako bude mít úplně všechny penetrační itemy světa. Ale vzhledem k tomu, že má nastakovanou kapku, jak možná půjde pro Seraph, nejsem si jistý. Nevím, jak se staví teďka Talia. Já jsem viděl tolikrát tu kapku ignorovat, tolikrát koupit Seraph Embrace, že taky. Je to asi na té preferenci hráčů. Každopádně v tuhle chvíli i poslední hráč, když pominu roli supporta, tak dokončuje 3 itemový power spike. A je to Gwen, Rabadon z Deadcap dokončena i Ivern. V tuhle chvíli na 3 itemech dává neskutečný množství value zbytku svého týmu. A nejspíš Abedage opravdu bude muset zainvestovat do Shadow Flameu, obehrávat trošku to, co momentálně mají Fnatic na své straně, ale nebude to jednoduchý. No a má sobočku, Razor dokáže udržet své spoluhráče hodně dlouho naživu a pak je tam 3 itemová Gwen, která ti Rocket Beltem dojede na hlavu. Tohle XL musí ale zkusit aspoň něco a to je Baronášor. Je to hodně zoufalý, Razork se nestíhá dostat přes tu zeď, tohle to by teoreticky mohlo vyjít ještě dřív, než se Razork dostane vůbec do toho petu. Čeká na ten svůj moment, čeká na ten svůj smite, oni to zřejmě chtějí flipnout, no čistka. Ale získává první kill, Fnatic se valí přes zbytek. Na midlane Patrick si ani nezahrál videohru, navíc padá ten smite,
ten sice získávají kucí z Fnatic, teda z Fnatic Excel, ale nic to nemění na tom, že tohle je absolutní čistka. A pokud zabijou i píče, což se stane, tak můžeme vidět Nightshadera se radovat a už mířit za svým týmem na nějaký ten high five, protože Fnatic to dokázali v prvním zápase s 10 000 náskokem. Přestože ztráceli první dva úvodní draky a přestože prohrávali na úvodní killy, tak nakonec předvedli fantastickou hru a trvalo to přesně 11 minut, než se Fnatic rozklikali a od té doby snad neudělali jedinou chybu. Souhlasím s tebou, výborná selekce fightu od týmu Fnatic a Penta! Cože? On to stihl, Oskar! To bylo tak po půl hodině, ne? To se vůbec nepočítá tohle, počkej. Já jsem to vůbec nečekal. Já taky ne, jako. Wow, tak jo, Penta kill na závěr, proč ne? A rozhodně skvělý pro Oskara, tohle je famózní Gwen, výborný gameplay a pokud ještě k tomu narážíme na to, že Oskar měl nějaký to zranění, tak absolutně to nebylo vidět. Za mě dobrý, se zraněnou rukou pentakill na Gwen v prvním zápase. To je šílený a odolamné. Hráč, kterýho bychom klidně z těch men vlastně v týmu XL mohli skloňovat nejvíc, nebo jako to nejúspěšnější, jako tou největší legendu, která v týmu XL je, tak Oskar tady dokázal, že rozhodně v tom vstupu je lepší a to jako ohodně. Odámnemu se vůbec nedařilo využít ten Cassante pick a vlastně celkově XL na mě působili spíš než jako ke konci Summer Splitu, jako v té BO5 proti Mad Lions. Hrozně zmatený fighty, hrozně zbytečná selekce věcí, které vlastně ani nevyhráváš. Tak byl to blind pick Xante, jestli někdo čekal, že jako ten Xante půjde a třikrát zabije Gwen, tak to se prostě nestane. To, že prohrávali na V1, to, že ztrácel 10-15 CS, je naprosto v pořádku, to se dalo očekávat. Já bych tady určitě nedémonizoval Odoamneho, nemyslím určitě si, že ne. To byla výrazně jeho chyba. Myslím si, že tohle to byla týmová prohra, a myslím si, že tohle byla hodně prohra v jungli. A protože Peach nebyl absolutně žádný faktor, nebyl tam jediný opening přes jeho ultimátku. Myslím si, že on a Limit měli hledat trochu lepší ty situace na obehrávky. A myslím si, že Abedage neměl úplně nejšťastnější zápas. Když to porovnáme už jenom ten damage, který byl schopný vyprodukovat na midlane oproti třeba Márovi. Chápu, že z deficitu se to dělá blbě, ale jako brášku je to 10 000 rozdíl. Přesto je to lídr toho damage, protože ani Patrick neměl zas tak moc způsobu, jak to poškození tam dávat. Tam jsme ale mohli vidět ty krásné flashy a ty situace, kdy chybělo Patrikovi fakt málo, aby to vyčistil. Trošku mi tam chyběl lepší iniciace z jungle, lepší navazování těch situací od supporta a DPS z midu a myslím si, že ta hra mohla být úplně jiná. Myslím si, že tady Odoamne a Patrik mají minimální vliv na to, že se tahle hra prohrála. Ale jak bych řekl, proč to říkám i takhle chladně, vlastně ten důvod je, že nám podle mě Fnatic teďka nepředvedli nic, co by nedokázali udělat Excel, kdyby měli těch 5%, ty 4% navíc. Tam byly dva fighty, dvě situace, které Fnatic zvládli zahrát o trošičku líp než jejich soupeř. Utíct s pár životama. Ušetřili si díky tomu nějaký prachy navíc a pak vysnoubolovali hru. Podle mě tahle série může úplně v klidu pokračovat tak, že Excel teď udělají to stejný, srovnají na 1-1. Ty týmy jsou si zatím vyrovnaný. OK, uvidíme, jestli Excel zvládnou najít nějaký ten comeback, jestli zlepší týmovou hru a ještě nám udělají sérii. Krátká pauza a po ní budeme zpátky se zápasem číslo 2.